Co je tohle? Požadujeme větší sál. A to můžete zařídit. Média tam mají rozhodlé listí, kde dostali, takže jestli to mají, tak budete sedět v další hrady. A jedna a vše stupenky jsou pro média. Žádám advokáta, vyžádám větší sál. Máte to tady napsaný. Já jenom se zeptám, vy jste měl stupenku 1 až 6? Ano, tady na hřebí. Neměl paní. Jo, dobrý, ano, a už jste tam rádně. Máte možnost větší sál? Jo. Prosím vás, veškeré výzady, můžeš mi to podržet, já si tam dám mikrofon. Když to natáčej tady. Kluci posadí nebo jenom plastový, jak to máte? Nebo sezný. Na autách. Na autách SS. Dělejte peníze. Neučilovaný nebudete mluvit z veřejnosti. Hovoří sám se sebou. Ano, pan Černák je očilovaný, tak pane Černák... Robete větší kusnost. Můžu položit mikrofon? Jo. Tady se sem nikdo nevejde a první řada je obsazená. Ale očilovaný, ten nás... Nejsem se mi hrozí, jo? Ty jo, to je vrahu. Brazil. Pomalu, když tak s tím točku mohlo. Ty samopaníky. Jak ty samopaníky? Nedovolí tady ozbrojenec, nedovolí obžalovanému brojit. Zamezuje mu a má zbraň, paní soudkyně. Jak se vám myslí, když to tam nechce pustit? A jinak, kdo má na hlavě pokrývku, tak i sůda. Já se obžalovaný, mě se nepustí své, než je na tom. Policie, jestli na to pokrývku. Já čekám, až tam budu za mikrofon. Světkyně, jak počkáte do divanku? Ne, světkyně. Zmocněnec, důvěrník, Peterková, žádá vlastu. Norberte, konej. Když mi to zatím bude, já zatím to budu brát. Ne, zmocněnce. Máme v dělávě větší svědek, tak jak počkáme. Jestli se rozhodně, jestli jste světkyně. Jako světkyně. Počkej venku, jako světkyně. Já mám stupenku. Ale počkej venku, máš, jako nevysaknutá světkyně. Cože? Jako nevysaknutá světkyně, počkej venku. A když se bude řešit, se mě připustí? No, doufám, že teď, no. A můžu tady jako světky, že jste se sluneční brýle, jste v jednom sítě. Můžu tady, já tady paní s náma nediskutuju veřejnost, teď se veřejnost. Patriku! Norberte, můžu tady vyskat nebo jako světky, nemám nic za sebe. Patriku! Pane obhájce, dohodněte se, jestli chcete jako světky, pokud je nepřesvědčí, máte počkat se. Takže musí pochopit, že musí počkat. Počkejme. OK. A jako světkyně, musí počkat venku, teď asi pan zpátky. Jsem světkyně, takže nemůžu počkat. Držte stupenku, ani. Takže jako světkyně lidí musím čekat venku. Pozorujte to tady teda odsud, aby jsme dohlídli, že máme právo předávat soudní líčení. Takže buďte se, tam kamar dovolí, tam určitě je mezi stává. Začala jedná, to se zem, já vám se určitě dám, že tam se počká si čekat práva. Ale učovaný občanský důkaz pro vás je jedná. Nemám to aby byste se stotožnila, ale koho reprezentujete? Koho reprezentujete? A jakou máte akreditaci k tomu, jelikož existuje i job dance, a jsou potom je, jste potom je firma. Prosím vás, kdyby potřeba někdo slunečný brýle má, kdyby použili slzák. To jsou
jsem ráda, že jste mi poučil, že takže se poraďte. A samozřejmě respektuji, jestli jste si nevšiml stát, ano? Koho zastupujete? Orgán veřejné moci. Orgán veřejné moci. Pavle, on tě vyhodí. Upozorňuji vás, jestli veřejnost bude rušit, budete vykázáni. Nebudu se opakovat, ano? Takže já teda si tam dám ten mikrofon, můžete si tam dát ten mikrofon, teda, jo. Aby jsme si sedli. To. Prosím, je tady nějaký orgán státní moci, který zastupuje stát? Jo. Nebo je to jenom orgán veřejné moci, který zastupuje soukromou firmu pod Dancem, pod mezinárodním identifikačním číslem Dance? Obvodní soud pro Prahu má číslo Dance 49658 4710. Je to obchodní firma. Zástupci České televize má nově všech deníků, jim šel do jednací stíně, si udělal záběry. Tak já si to můžu položit, jo. To tam dávno. Jo, já jdu kousek dál. Patriku! Potřebujeme záběry, Patriku! Potřebujeme záběry. Patriku. A já nejsem si žená bobite. Ne, je pro mě. Jste normální? Zveřejňujte pravdu. A ne ty lži. Přijde vám tady to normálně, jak masovýho vraha, pomalu vrtulníkem mě sem přivážet. To není normální. Kubek lže, to prokazatelný. Máme důkazy na to. Říkej mi to před ten objektiv. Zveřejňujte pravdu konečně. Opusťte jednací síň. Dobrý, tak počkej, já bych se dělal. Pravdu, že jsem ohrožovaný na životě ve vězení. To zveřejňujte, že mě chtějí zabít. Takže já se tam dám. Pokud je to veřejné jednání, ale to nemáte na to pravdu, aby jsme přinášeli lidu československému. Justiční zločin! Já mám ještě stůj, ale může to být za to, dobře, děkuji. Takže kdo už nemá v jednací síni něco dělá, nemá obžalovaných pro přečin výtržnictví podle paragrafu 358 odstavec 1 trestního zákoníku ve formě spolupachatelství podle paragrafu 23 trestního zákoníku. Přítomně samosoudkyně doktorka Jana Humeny, státní zástupce OSZ pro Prahu 8 magistra Marie Musílková osobně termín vzala na vědomí při minulém hlavním líčení. Protokolující úřednice Štěpánka Dospěvová, obhájce obžalovaného Tušla magistra Zuzana Venera Zlatohlávková osobně termín vzala na vědomí při minulém hlavním líčení čak 15.1.1.8. Doktor Norbert Naxera osobně termín vzala na vědomí při minulém hlavním líčení čak 19.0.8.7. Dále obžalovaný Patrik Tušil osobně eskortován, termín vzal na vědomí při minulém hlavním líčení Tomáš Čermák osobně, termín vzal na vědomí při minulém hlavním líčení, čeká na váš občanský průkaz, jestli se ztotožníte. Tak co bude, pane obžalovaný, předložíte občanský průkaz?
Komu? Chtěl bych se zeptat, abyste... Vy se nemáte se mnou co ptát, nebe diskuzi spolu, nepotřebujete nic, já vám říkám, předložte občanský průkaz. Potřebuje vědět za plošu. Dobře, takže obžalovaný odmítá předložit průkaz občanský, ale soudu je znám, takže v hlavním líčení bude pokračováno, sedněte si. Dále Zdeněk Masár, nikdo termín vzal na vědomí při minulém hlavním líčení. V jednací síni je pak přítomna veřejnost. Já se ptám, jestli někdo z veřejnosti, co tady máte, bude navrhován jako svědek. Tady pan Pavel Zítka. Takže pan Pavel Zítka by měl opustit jednací síň, pokud ho chcete navrhovat jako svědka. Pani předsedkyně, ještě jsme navrhovali pana Libora Malého, bohužel nepodařilo se mi dohledat. Já vám dám pak všem prostor hovořit, pokud tady je pan Malý, tak by měl opustit taky jednací síň. Paní obhájkyně, chcete ještě rozmluvit s panem obžalovaným? Ne, je třeba hovořit. Dále si zaprotokolujeme, že obžalovanému Tušlovi byla ponechána po dobu hlavního líčení pouta. Dále vyhlášeno usnesení. Z hlavního líčení se nepovoluje pořizovat obrazový a zvukový přenos, takže tady, kdo si z vás natáčí jednání, tak musí to uzavřít, protože jinak budete vykázáni ven. A podle jakého zákona? Podle zákona? Já s váma nediskutuju, veřejnost není... Zvukový, je to mé rozhodnutí, ne, je to moje rozhodnutí, takže nebudeme diskutovat, proti uvedenému není stížnost přípustná, takže jestli budete dále natáčet, budete vykázáni z jednací síně. Dále samosoudkyně bere na vědomí, že je pořizován zvukový záznam, ano? Není zdůvodněný zákon. Takže ještě jednou, nepovolujou se... Čeho se bojí? Pořizovat obrazové a zvukové přenosy, povoluje se, respektive beru na vědomí, že je pořizován zvukový záznam. Pokud někdo uvedené nebude respektovat, bude vykázán. Takže si stáhněte ten telefon. Dále, pokud bude někdo soustavně rušit, budu vykazovat z jednací síně. A co dodržovat zákony? Takže ten pán, co se schovává za ten telefon, už je napomenut po druhé v té vestě, takže je vykázán z jednací síně, opustí jednací síně. Lid má právo kontrolovat. Demokracie. Vy buďte, pane obžalovaný, vy nerušte, nedostanete pořádkovou pokutu. Můžete si to opustit, co lidé. Zvedněte se a pojďte pryč na protest toho. Tohle to přece, jak si tohle to můžete... Nediskutu, opustí jednací síně, pán Mílé, tričku, činil opatření, je vykázán z jednací síně. Já vás vyzývám, opusťte dnes si zíčme, kdo budou pane obžalovaný, vy... Opětovně, dobře. Takže jsme se nedostali dál. Takže poslední napomenutí, pokud budete soustavně rušit, bude veřejné jednání, nebude veřejné, ale bude i veřejnost vyloučena. Takže buď budete respektovat a budete klidní a sledovat teda jednání, jinak vyloučí veřejnost. Takže záleží na vás, jak to chcete pojmout. A je to opravdu poslední napomenutí. Dále my si tam tedy dáme vyhlášeno usnesení. Podle paragrafu 202 odstavec 2 3 trestního řádu bude provedeno hlavní líčení nepřítomnosti obžalovaného Masára. Takže při minulých hlavních líčení byly vyslechnuti obžalovaní, poškození a svědci. Minulé hlavní líčení pak bylo odročeno za účelem pokračování dokazování, kdy v mezidobí tady byl vypracován znalecký posudek. A dále tedy máme dneska přehrávat videozáznamy, jsou tedy ve spise obsaženy a budeme provádět listinné důkazy, když žádosti tedy obhájkyně minulé listinné důkazy nebyly provedeny. Takže podle paragrafu 213 odstavec 2 trestního řádu začneme s přehráváním videa na číslo listu 209. Žádám slovo. Ne. Předsedkyně, pan obžalovaný Tušlo by se chtěl v úvodu dnešního veřejného hlavního líčení vyjádřit. Bude mu to umožněno, prosím? Nebude mu to umožněno. Ano, my. Zvukový záznam, já jsem povolila. Ano. Takže prosím, zkusíme to video, no? Takže přehráno video na číslo 209, tady je obrazovka.
Tak, pane obžalovaný Tušle, chcete se k tomu vyjádřit, předstupte. Chtěl bych se zeptat, kde je ta zbraň? Nebudeme se ptát, já se vás ptám, já se ptám, kde je ta zbraň, z čeho jsem obviněný, že jsem ho pronásledoval se zbraní, tudíž já se ptám, kde je ta zbraň, to je celý nic. Jo, to chci, že vaše vyjádření. Prosím? To je vaše vyjádření k videu. Já se ptám, kde je ta zbraň. Dobře, takže se posaďte. Další video přehráváme na číslo listu 225, to skutečně bude trvat, než to zaměníme. Se kterou jsem pronásledoval, údajně pronásledoval pana Kupka, takže zbraně já nevím, asi neviditelná nějaká. A musím říct, že mám jedinou možnost, nestotožňuji se a nesouhlasím s tím, co dělá pan Čermák s paní Petrkovou v nějakém vrážení do soudní síně, nějaká agrese, nějaký násilí. Já s tím nesouhlasím, já se dost od toho distancuju. Jo? Já jsem nic takového nikde neobjednával, nikoho jsem nepodněsoval. Nemám s tím nic společného, trpím za to já. Ne pan Čermák, ne paní Petrková, ne pan Naxera. Já mě vozí jako masovýho vraha. Já mám psychiku úplně na dně. Já jsem úplně psychicky zničený člověk. Tady tím. Ono to není moc příjemný, paní soudkyně, když se ráno odevřou dveře, odceli, sejí tam tady ty pánové. Já neříkám, že mi něco udělali. Vůbec. Jsou slušní, nic mi nedělají. Ale je to tak psychicky strašně vyčerpávající a odrovnávající, že nechápu, proč za to trpím já. Oni něco dělali, ne já. Proč za to trpím já? To je všechno, co bych chtěl říct. A neviděl jsem tu zbraň, jako jsem říkal. Opět, neviděl jsem zbraň, se kterou jsem údajně pronásledoval pana Pýta. Nevím, jako co je na tom trestního nebo špatného, že když jdete do nemocnice, potkáte tam doktora, který o vás veřejně mluví. Může soupit, tu chvíličku vydržte, aby to bylo slyšet, usadíme pana Masára. Obžalovaný. Proč to nedáte do větší místnosti? Velmi klid. To je jako mají dobrovat. Nesouhlasím s nějakou agresí, nějakou napadání někoho, ale je to pravda, proč to nedáte do větší místnosti. Dobrý den, pane obžalovaný, posaďte se. Takže v 9.40 hodin se do nás síně dostavil obžalovaný Masár, soudu znám. Tak můžete pokračovat v vašem vyjádření. Já jsem říkal, nerozumím tomu, co je trestního na to, když potkáte doktora, který o vás neustále mluví v médiích, lže o vás, vymýšlí si, uráží vás, nadává vám, tak co je trestního na to, že se ho chcete zeptat jako na vyjádření, proč to dělá, jako jsem v tom videu dělal. Jo. Takže nevidím tam nic špatného, nic trestného a hlavně tam nevidím tu zbraň, se kterou jsem ho údajně pronásledoval, jak tvrdí obžaloba, jo, takže to je všechno. Děkuju, mám to zvědět. Teď budeme pouštět zvukové nahrávky, ano. Takže pane obžalovaný, chcete se těm nahrávkám vyjádřit? Takže v žádném případě to nejsem já. Myslím si, že to ví úplně každý, kdo mě zná, myslím si, že to musíte slyšet i vy. A posudek z té fonoskopie. To budeme dělat taky důkaz to. Tam je jasně prokazatelný, že prostě ani oni taky jako říkají, že jsem to asi pravděpodobně nebyla. Já říkám, že jsem to já nebyl. S tím, že ta úplně poslední nahrávka, to jsou moje věty. Ano, to jsem já měl v hlavě, to jsem já i možná Kupkovi někdy říkal. Ale ten hlas, ten není můj. Takže to někdo zavolal, jakoby. Já nevím, jak bych to vysvětlil, no. Já třeba vám zavolám, něco vám řeknu. Řeknu vám, dobrý den, paní soudkyně, jak se máte, dneska je krásný den. Jo? A někdo úplně jiný, kdo mi dělá takovýhle problémy, tak vám zavolá a řekne vám to samý. Dobrý den, paní soudkyně, jak se máte, dneska je krásný den. A vy použijete, nebo použije se nahrávka toho druhého člověka. Říkala jste to vy, nebo jsou to vaše věty, ale hlas je někoho jiného. Jo? Takže ani jedna ta nahrávka, to nejsem já. To je nesmysl a myslím si, že je to úplně jasný, úplně každému, že to jsem vůbec nebyl já. Dobře, děkuju, posaďte se. Nyní budeme pouštět video na číslo listu. První věc, nerozumím tomu, proč pořád je to označovaný Tušl a spol. Jo? To video je pojmenovaný Tušl a spol. Furt tam figuruje to Tušl a další. Přitom to natáčel pan Čermák. Mluvil tam pan Čermák 90%. Proč? Proč je to Tušla spol? Proč to není Čermáka spol, když to točí Čermák, když je to jeho video, když mluví tam on?
Proč je to furt všechno házený na mě? To je první věc, čemu nerozumím. Druhá věc. S tím videem bylo záměrně manipulováno, protože všechno je slyšet a jenom když mluví pán, který bydlí v té ulici, takže vlastně nějaký soused toho playgra, tak je to schválně, to video je nějak upravený a je ten jeho hlas je tak stlumený, že to není slyšet na tom videu. To je účelový, aby prostě nebylo slyšet, co říkal ten pán, že říkal dost zajímavé věci. Další věc. Pokud vím, tak jsme tam neviděli, že by si někdo z té ulice na něco stěžoval. Že by tam na nás někdo řval, a jdeme pryč, ať tam nejsme, nebo něco podobného. Tudíž to podle mě nenaplňuje vůbec žádnou skutkovou podstatu žádného trestného činu v předsednictví. Další věc. Nikdo si myslím, že z té ulice na nás nevolal policii, jo, nikdo na nás nepodal žádný trestní oznámení, takže tam nedošlo k žádnému výtržnictví. Bylo to točený, já nevím kolik, ale bylo denní světlo, bylo to v zimním čase, já jsem měl na sobě zimní bundu, to znamená, že to bylo někdy prostě, kdy byl zimní čas. Tudíž se stmívá velice brzo a rozednívá velice pozdě. Takže nebylo to v noci, bylo to normálně nějakou denní hodinu, takže nebyl tam ani porušený žádný noční klid, něco takového. A jako myslím si, že nebylo to žádný výtržnictví. My jsme tam stáli, mluvili jsme k domu pana Flegra, nikdo jiný jsme tam neotěžovali, navíc tam bylo vidět, že projíždělo nějaký malinký dítě na odrážedle, na dětský motorce, takže nebylo nijak ohrožený, nikdo neútočil na nikoho, takže určitě tam nebylo žádný výtržnictví. Myslím si, že třeba ukrajinští uprchlíci se dopouští daleko víc výtržnictví, když zvou ve 12 noci, ve 2 ráno. To je k věci, tady to je k věci. Tady to není výtržnictví. To, co předvádí ukrajinští uprchlíci, to je výtržnictví. A další věc. Když my jsme s panem Čermákem byli napadeni těma uprchlíkama, u mě před barákem opravdu nám brutálně vyhružovali, chtěli nás mlátit, vnikali nám do baráku a zavolali jsme policii, tak policie ani nepřijela, jo, a řekli nám, že máme přijít my na místní oddělení. Když jsme byli napadený Romama na hlavním nádraží, který Romové tam vlastně dělají propuštěný vězni, tam dělají ostrahu u agentury Index, kterou vlastně bývalý generální ředitel věznic, a ty nás tam opravdu fyzicky brutálně napadli, všechno jsme to natáčeli, volali jsme policii, přijela jedna hlídka, jedna. Byli jsme ohroženi na zdraví a na životě a přijela jedna jediná hlídka, jedno auto. My jsme byli u playgra, nikdo tam nikoho nijak neohrožoval a přijelo tam, napočítal jsem asi 5 aut. To není normální, to opravdu není normální. Takže, abych to shrnul, bylo manipulováno s videem, nikoho jsme nijak neohrožovali, nikdo si na nás nijak nestěžoval a to hlavní bylo to video pana Čermáka, ne moje, a je to pojmenovaný Tušo a spol. Já si myslím, že jsem tam vystupoval úplně minimálně v tom videu, v těch 17 minutách, dlouho to trvalo, tak jestli já jsem tam měl dohromady 3 minuty, tak jako ze 17 minut 3 minuty, ale je to Tušo a spol. Tak tady to je prostě jasně účelový. To je zase opět nějaká politická zakázka, aby Tušl tady byl poukaný jako masovej brat a doprovázen tady pánama, který vypadají jak z války. Dobře, děkuji, posaďte se. Pan obžalovaný Čermák, chcete se vyjádřit na hrávce? Stoupněte si, mluvíte se soudem. Já myslím, že ani ne, protože žádný trestný čin tam se nestal. Dobře, pan obžalovaný Masár. Taky ne, paní soudce, děkuji. Tak, nyní bude tedy přehrána videonahrávka z dne 29.11.2020. Takže první věc, opět jsem neviděl tu zbraň, teda, kterou jsme údajně pronásledovali, to jsou mi nediskutují, teda vlastně, nebo nevím, dvě, nebo vy, nebo někdo jiný, ale co je mi zkoušeno dále za vinu, takže zbraň jsem opět neviděl. Další věc, nepřijde mi, že by se ta paní Kuptová nějak bála, má je kápíčké, pohodička, povídačka, jo. Pokec, jo, nepřijde mi tam, že by někdo někoho nějak ohrožoval, nepřijde mi tam, že by někdo byl vulgární, hrubý, agresivní, nebo něco takového. Opakovaně jsme jí říkali, že tam jako není proč se bát, jo, že s tím klukem se ho chci prostě na něco zeptat, nebo víc lidí se ho chce na něco zeptat. Takže opět, jo, není tam zbraň, jak jsem říkal, budu to říkat furt, jo, protože vy mi tady dáváte nějaký pronásledování ze zbraní. Jo. V životě jsem žádnou zbraň nikdy na nikoho nevytahoval.
Je to nesmysl, je to lež, je to politická zakázka. Takže není tam zbraň. Kupková se nijak nebála, jo. Nechala otevřený byt, jo. Do toho bytu nikdo nechodil. Nikdo, jo. Tam je to jasně vidět. Já teda nechápu, proč to video je opět zkrácený. To video nebylo tak krátký. My jsme to video točili do té doby, než jsme odešli z toho To je bráku. Video, co jste předložil. Tak bohužel asi to někdo někde nějak poples, nevím, jestli přítelkyně, nebo paní advokátka, nebo ten, kdo to dával přítelkyně, to já nevím, ale vím, že to původní video bylo celý, no a já jsem nikdy žádný videa nestříhal, protože to ani neumím. Já jsem vždycky točil všechno živě, nebo do záznamu a pak jsem to uložil na Facebook. Nikdy jsem nic nestříhal. To video není prostě celý, ale to je úplně jedno. Je tam jasně dokazující to, že nikdo tam na nikoho nijak neutočil. Paní Kuková se nijak nebála, jo. Já se bál, jo, tak určitě tam takhle nebudu stát mezi dveřma, jo. A povídat si. Další věc, pokud teda ten Kubek se tak strašně bál, tak jak mohl nechat odemřít ženskou? To není normální. Já se teda někoho bát a bát se o svou rodinu. A někdo zazvoní, tak tu ženskou vůbec k těm dveřím nepustím, tak budu odemřít já. Protože mám ten strach a nebudu ohrožovat svoji ženu, takže pokud někdo tady to udělá, tak je to zbabila bačkora. A není to chlap, protože já bych tady to nikdy neudělal, myslím si, že žádný chlap by to nikdy neudělal, že by nechal odevřít ženskou. Ale to nemění nic na tom, že my jsme ji nějak neohrožovali, my jsme tam s ní pouze debatovali a na něco jsme se jí ptali, ona nám na něco odpovídala, na něco se ptala nás, my jsme jí na něco odpovídali. Teď mi vypadlo to další, co jsem chtěl. Protože jsem pod šíleným stresem a tlakem. Je to opravdu nepříjemný tady. No nic, prostě nebyla tam žádná zbraň, nedošlo tam žádnému trestnímu činu. Jo, my jsme dole zazvonili u baráku, na zvonky, z těch zvonků se ozvalo, kdo je tam, my jsme řekli dobrý den, my jsme chtěli mluvit s panem Kupkem. Ten někdo zazvonil s Zučákem, my jsme vyšli nahoru, tam už je to vidět. Přišla paní Kupková s kávičkou. Jo, už se mi vrátilo, co mi vypadlo. Ono tam bohužel není vidět, jo, ale jak jsme tam byli a paní Kupková řekla, že se jde zeptat Milana Kupka, jestli s náma chce mluvit, tak odešla dovnitř, ty dveře od toho bytu zůstaly otevřeny a v tom bytě běhaly nějaký děti. Nikdo nikoho nijak neohrožoval. Vůbec. To video bylo celé, já si myslím, že bude někde dohledatelný, takže ty důkazy každopádně jsou, existují, jo. Ale nicméně na tomhle videu bylo jasně vidět, že paní Kuková nemá z ničeho strach. Takhle se nechová člověk, který má z ničeho strach. Jo. A další věc. To, co následovalo potom, to bylo neuvěřitelné. To bylo něco podobného, jako je tahle fraška. My jsme odešli od pana Kupka, prošli jsme parkem, došli jsme na hlavní silnici, nevím, jestli je to Sokolovská, je to na Vysočanský. U nádraží Vysočany, jak je dole Lidl, jo, vedle toho je vstup do metra. Tak jdeme po té hlavní silnici. Najednou ze všech stran jsme slyšeli policejní houkačky. A jako v americkém filmu se tam začaly stížet policejní auta, jo. Přijelo tam 5 aut, ale ty auta jezdily takovým stylem, že jeli v protisměru. Opravdu jak v americkém filmu. Vyskákali policajti, jo, a odvezli na místní služebnu, tam na Českomoravskou. Mě, pana Firmáta a pana Bestra. Mojí přítelkyni naštěstí, protože byli rozumný a moje přítelkyně, nevím, jak to bylo tady to měsíce, jo, takže ona byla, nevím, nějakým 7., 8. měsíci těhotenství, takže vyhodnotili, že není dobrý streso a pro hned z té ulice ji pustili jako pryč, ať jde domů, což jako od nich bylo hezký a správný a slušný. Ale nicméně nás teda jako v americkém filmu naložili do aut, odvezli nás na místní oddělení, kde jsme čekali, až přijedou pánové z NCOZ, jo, organizovaný zločin, NCOZ. A pánové přijeli a kde máme nože? Takhle naměřovali, kde máte nože? Říkám, prosím, jaký nože? Vy jste tam utočili nožema! Říkám, to vůbec není žádná pravda. Nicméně nic u mě nenašli, i když jsem byl bezprostředně potom teda zadržen. Tak pánové teda řekli, dobře, tak když u sebe něco máte, tak můžete jít a pustili mě.
takováhle komedie proběhla, jo. Kvůli tomu, že jsem tady slušně přišel za Kubkem, na něco jsem se ho chtěl zeptat. Kubková mi řekla, bavila se s náma, pak mi řekla, on s náma mluvit nechce, tak my jsme se sebrali a šli jsme pryč. To je celý, to je na tom trestu. To je prostě vás. Mluvte k soudu, ano, ne k státní zástupkyni, k soudu mluvte. Je to, že paní státní zástupkyně bude omámená něčím, protože se ne, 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 znevažujte státní zástupkyni, hovoříte jenom k soudu, ano. Další, další věc, co do které mám teď ještě prostě strašně zastavíte, tak mám protokol z minulého soudního, to, co tady proběhlo, jak byl jsi tam pan Flank na to. Tam je napsaná, kde jaká blbost. To, že paní v červeném svetru, pán Culíku, pán tenhle, veřejno super zorně, kde jaká blbost je tam napsaná. Ale to, že pan Pfleger tady stál takhle opřený, paní státní zástupkyně z něj tahala, jak se jmenuje jeho manželka a jeho syn, on tady stál takhle se klepal a říkal, prosím vás, nechte je. Dobře, takže to není k věci, jo. Je to k věci, to ne, tam napsaný není. Ne, měl jste se vyjádřit k nahrávce, teď se nevyjádřujete. To tam napsaný není, tak já to zopakuju příště znova. Tak. A to všichni vědějí, ať to všichni slyšejí, ať to ty média zaznamenají. Sedněte si. Budeme pouštět další nahrávku, kterou předložil obžalovaný, a to podání číslo 16525/2023. Takže pouštíme další vaši nahrávku, pane obžalovaný, ano? Potřeba šířit pravdu. Chceš jen na triku, co si říká? Takže za prvý opět se neviděl zbraň. Jo, se kterou jsem teda údajně pro nás nedovolil pana Kupka. Druhá věc, pokud teda nejsem úplně jako nějak smyslu zbavený a pokud správně vidím, slyším a vnímám, tak opět, to viděl i pana Čermáka, to video točil pan Čermák, na tom videu z 98% mluvil pan Čermák. Co já jsem tam udělal? Co jsem tam šel po chodníku? Že když Kubek najel na pana Čermáka autem, tak já jsem na to upozornil a zařval jsem, že tady se stal útok, že tady najížděl a co jsem já udělal. Jo. Takže když teďko lidi budou chodit za Kubkem a natáčet si ho na něco, co se ho ptá, tak už tady bude spoutaný jako masový vrah, bude pomalu lítat vrtulníkem k soudu, aby byl jako trestaný za co? Za co? Za co? Za to, že Čermák natočil video? Za to, že Čermák se na něco ptal? Že Čermák za ním šel od polikliniky k tomu? Za to dušu tady bude jako vrah? Není normální, paní Sofíně, není to normální. Takže, neviděl jsem tam zbraň. Jo, nic jsem nedělal. Vůbec, ale jsem na ní skoro ani nemluvil. Jo. A jsem jenom já. Kdyby jsme aspoň byli oba z toho nějakým způsobem táhaný, jo, za to. A kdyby to bylo v nějaké formě spolupachatelství, jo, a protože jsem tam byl ze spolupachatelství, nebo teď mluvím teoreticky, kdyby bylo, jo, kdybych byl, jakože jsem tam byl s tím spolupachatelem, dobrý, OK, tak bych se tady z toho nějak jako snažil, nebo oba dva bychom se snažili nějak jako to objasnit, nebo to, ale tady to je jasná účelovka, OK, Čermák natáčí video, Čermák se něco ptá, Kuka, ale Tušl je tady spoutaný jako vrát, a Tušla mají za to zabít. Ne Čermák, ale Tušla. Proč, když Čermák tyhle to natáčí video? Já se omlouvám, že řvu, ale to není žádná agrese. Já nejsem nějak agresivní, já jenom zvyšuju hlas, aby to všichni slyšeli, aby bylo slyšet třeba na tom záznamu to, jo, aby když budu mluvit potichu, tak to nebude slyšet. Proto já tady mluvím na hlas. A hlavně jsem opravdu emočně úplně zničený, jo, jsem opravdu úplně s nervama, úplně mám nervy v kýblu. Takže se omlouvám, já se vám omlouvám, že jako zvyšuju ten hlas, ale není to, nejsem nějak agresivní, nebudu nikde. Nikdy jsem nikoho nepohrožoval. Naopak, my když jsme točili videa, tak lidi útočili na nás, jo. Mě trhali telefon z ruky, na mě plivali, do mě kopali. Já nikdy, nikdy jsem nikoho nenapadl. A nikdy jsem nikoho nijak neohrozil. Možná slovně, možná nikdy někde něco řeknu, ale to je max, to je všechno. Já jsem nikdy nepoužil žádný násilí. A jak už jsem říkal, ani jsem nestotožňuju a nesouhlasím s tím, co tady vlastně moji známí předvedli u soudu s paní Petrkou. Já jsem nesouhlasím. Nesouhlasím a jsem tvrdě proti tomu. Ano, ať to lidi nahrávají, ať jsou lidi u toho, ať lidi třeba nahlas říkají, co si myslí nebo čeho se vyžadují. Ale ať pro Boha nikdy nikdo nikoho fyzicky nenapadá. Ať nikdo nevyráží žádný dveře. S tím já nesouhlasím. Ale každopádně, aby jsme se vrátili k tomu videu, děkuju vám, že jste mi nechal mluvit.
Neviděl jsem tam zbraň, budu to říkat furt, já vím, je to otravný, ale prostě mi to dáváno za vinu, nevím z jakého důvodu, protože já jsem nikdy žádnou zbraň neměl, nevytahoval, takže to je nesmysl. Je to v obžalobě, je, takže já jsem tam zbraň neviděl. Další, bylo to video pana Čermáka, točil to pan Čermák, mluvil tam pan Čermák, šel za pan Čermák, mluvil na Kupka. Já jsem tam vlastně neviděl vůbec nic v tom videu, proč jsem tady já. A v neposlední řadě tam bylo jasně vidět, že ten Kubek opravdu to auto použil jako zbraň, protože on mohl, pokud teda mu někdo stojí před autem a za ním nikdo nestojí, tam byl ohromně místa, tak ten pán může sednout do toho auta, vycouvat a v klidu odjet. Ale on zatroubil a rozjel se. Kdyby ten Čermák neuskočil, tak on ho normálně nabral, srazil by ho a kdyby ho schodil pod to auto, by mu normálně přel hlavu. Jemu to bylo jedno v tu chvíli tomu Kubkovi. Tady je na to důkaz. To je všechno, co jsem chtěl. A děkuji, že jste mě nechal vědět. Nebudeme rušit, že ne? Děkuji. Tak, teď budou prováděny listinné důkazy, takže podle paragrafu 213 odstavec 1 trestního řádu se nám předloženy listinné důkazy. Pokud někdo z vás bude chtít nějakou listinu přečíst, tak mě to poté sdělte. Samozřejmě, pane obžalovaný, i další zbývající do obžaloby, poté se budete moct i těm listinám vyjádřit, ano? Můžu ještě dodat ještě rychle? Prosím? Můžu ještě dodat ještě něco říct? No, povědejte. Nevím, jestli je to vůbec reálný, ale mně přijde, jo, že tady to obžalovu, pokud vím, tak psalo tady státní zastupitelství. A já mám takový dojem, že si nás třeba spletli, že nevědí, kdo je Čermák, kdo je Tuško. Jo, mně to opravdu připadá, že vy si myslíte... Kukejte na mě, jo, nemůžu vůbec státní zástupkyni hovořit, že oni si myslejí, to státní zastupitelství, že na tom videu, jak tam takhle byl a jak mluvil, oni si podle mě myslí, že jsem to já, ale to já nejsem, to je tady pan Čermák. Jo. Takže je možné, že tady došlo k nějakému omylu, jo? Jsme lidi, nejsme roboti, takže třeba se tady někdo spletl. Ale pokud se nikdo nespletl a je to schválně takhle udělaný, tak je to opravdu účelově proti mý osobě a je to politická zakázka. To je všechno, děkuju vám. Takže můžeme pokračovat, nebo je nějaký problém? Kdybyste citovali, jaký trestní čin byl odsouzen pan Čermák a Tuško odsouzen kladně. Takže byli odsouzeni, stačí celý skutek nebo jenom výrok. Jo. Takže společným jednáním veřejně hanobili některý národ a tento čin spáchali veřejně přístupnou počítačovou sítí. Jednak společným jednáním veřejně podněcovali k nenávisti k některému národu a k omezování práv a svobody jejich příslušníků a tento čin spáchali veřejně přístupnou počítačovou sítí. Čímž tedy spáchali přeči hanomení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob podle paragrafu 355 odstavec 1 písmena A odstavec 2 písmena B trestního zákoníku a podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod podle paragrafu 356 odstavec 1 3 písmena A trestního zákoníku. Stačí? Děkuji. Vy se chcete tomu vyjádřit, tak můžete. Takže já jsem nehanobil žádný stát, žádný národ. Já jsem hanobil ukrajinský uprchlíky, nebo teda hlavně jsem hanobil, nebo hanobil. Vyjádřil jsem nesouhlas k banderovcům, který zde přijíždí a který zde operují, který zde zneužívají českého státu, využívají a zneužívají český stát. Já jsem, pokud vím správně v tom videu, řekl 5 000 lidí, 5 000 ukrajinských občanů. Já jsem neřekl Ukrajina. Já jsem nikdy neřekl celá Ukrajina nebo ukrajinský národ. Já jsem řekl 5 000 uprchlíků ukrajinských. Takže tam nedošlo žádnému hanobení národa. Já jsem to, myslím si, dost jasně jsem to u toho soudu říkal. Měl jsem tam proslov, kde jsem říkal, co mi vadí. Vadí mi banderovci. To jsou vrazi, který páchají genocidu. Mně nevadí Ukrajinec jako Ukrajinec. Mně vadí banderovec, to jsou ty bohatí Ukrajinci s těma drahýma kárama, který sem jezdí, zneužívají a páchají tady trestné činy.
to mi vadí, tomu jsem se vyhradil. A když už jsme teda u toho, tak já tady řeknu, co si myslím. Já tady řeknu 5 000, nebudu to říkat dál, abych tady nebyl úplně jako zprostej, že vím, že se to budu. Nesluší, nehodí, ale já jsem tady řekl 5 000 takových a makových Ukrajinců. A za to jsem byl odsouzen, uvězněn, jsem tahaný jako masový vrah. Ale že jsem v tom vězení a že tam denodenně poslouchám, teď se omlouvám, ale řeknu to doslova, jak to říkají, česká brzka, česká svině, česká rakovina, to je v pořádku, to není hanobení národa. Že tam na mě stojí s nůžkama a říká mi ty česká brzko, já tě zabiju. To je v pořádku, to vězenská služba přehlíží, to se nic neděje, to se nic neděje. Ale já tady řeknu, že mi vadí, že tady přijedou banderovci, jo, a něco tady dělají a mě za to uvězní a strčí mě mezi zvířata, protože ty lidi a ještě do té skoro nejhorší věznice v tom ostrově jsou opravdu zvířata. Opravdu mi tam brutálně vyhrožováno. Nebo tam třeba zemřel člověk nějaký měsíc na zpátek, ufetoval se. Normálně zemřel, přijel pro ně koroner. A já, protože jsem slušný člověk, tak jsem kriminální policii a té vězenské službě řekl, jak to bylo. Jenomže ty bachaři chodí po těch vězních a řekli jim, že jsem řekl, co se tam stalo. Já jsem tam ohrožen na životě, paní soudkyně, jak jsem dostal. Děkuji, pane obžalovaný Čermáku, se tomu rozhodnutí vyjádřit. Nechcete. Dále rozsudek okresního soudu Domažlicích podpisovou značku 2T44/2022 ve vztahu k obžalovanému Čermákovi na čísle 541 až 542. Chcete něco z toho číst? Ne, děkuji. Ne. Váš projev vůle. Dobře. Já dojdu postupně. Teď tady je pan obhájce, na která máte nějaký návrh na doplnění dokazování. Já bych ještě také vyjádřil k tomu návrhu paní tajní na doplnění, že je to opravdu nadbytečné. Vzhledem k tomu, že to údajné působení na pana Flegra nebylo před výslechem, ale po něm. Když odcházel z jednací síně, tak tam ho potkala veřejnost. Takže je to naprostý nesmysl, že by někdo na něj mohl před výslechem tlačit. A jinak tady navrhujeme, možná jsme navrhovali, ale jak si znovu navrhujeme výsledek svědků Katarkový a Zítka. Můžete sdělit, k čemu chcete, aby byly vyslechnutí? To byly u těch před tím domem pana Flegra a byli taky přítomní a ještě i teda pana Malýho a žádáme, aby byly vyslechnutí hned dneska, protože jsou tady na chodbě, takže není nutné je předvolávat. Panu Želvený Čermá, nějaký krom toho návrh na doplnění dokazování? Máte sám za sebe ještě něco, co neřekl váš obhájce? Obžalovaný Masár? Panu Želvený, tu ještě nějaký návrh na doplnění dokazování, co tady nezazněl? Takže já souhlasím tady s panem doktorem Nacerou, že pokud ty lidi, kterými my jsme taky žádali už několikrát, a pokud jsou tady, tak bych žádal, aby byli vyslechnutí dneska, jo, když jsou tady, jo, třeba příště nepřijdou a pak zase by se budou schánět. Takže když jsou tady, tak já prostě trvám a žádám o to, aby byli vyslechnutí dneska. Navíc chtěl bych, když teda tady budeme co pustí televize, tak já bych byl rád, kdyby někdo sehnal, nebo i kdyby soudci vyžádal reportáž z 12.5. roku 2025, 17 hodin a 20 minut na CNN Prima News. Tak moment, veřejnost ticho, datum prosím. 12.5. 2025. To ještě nebylo. Teda 2023, pardon. 2023, já to mám tady 2023. V 17 hodin a 20 minut byla ta reportáž a pak byla i v hlavních zprávách. Myslím si, že dohledatelný to bude bez problémů. Je to reportáž o nějakých nájmech, že nějaký majitel nějakého baráku tamhle. Chtěl vyhodit nájemníky kvůli tomu, že někde něco zveřejnili. A jde mi o to, že ta reportérka šla od auta až k baráku toho majitele, jo, a dávala mu takhle mikrofon před ústa. A když chtěl zavřít dveře, tak ona do těch dveří strkala nohu, strkala tam ruku a stále se dožadovala toho, aby jí odpověděl. Takže ta paní se podle mýho názoru teda dopustila nebezpečného pronásledování se zbraní, jo, s
stejně jako já, protože ona udělala úplně to samé, co já. Já jsem chodil za kupkou, na něco jsem se ptal. Takže jako důkazní materiál bych poprosil srovnávací video, aby se sehnalo, můžete jít někdo z vás, nebo pan doktor, paní doktorka, Ermát, nebo kdokoliv jiný. To CNN Prima News. Aby jsme lidem ukázali, že jiní můžou, ale tušl nemůže, jo, se na něco ptát. Další věc, co žádám, ty výpisky hor, to říkala moje paní advokátka. Pak bych chtěl, pokud měl teda, jak Kubek tvrdí, policejní ochranu, tak já bych rád sem dodal nějaký potvrzení o tom, že měl policejní ochranu a nějaký prostě protokoly o tom, co tam prostě probíhalo, kde ho lídali, proč ho lídali, z jakého důvodu, jestli to bylo kvůli Tušlovi nebo kvůli někomu jinému, jak dlouho lídali, od data do data, a jestli to měl 24 hodin denně, jo, a prostě informace tady o tom od vlastně policie České republiky. Ať je to prokázaný, protože on tvrdí něco a já mu nevěřím. Já si myslím, že lže. Takže ať je to opravdu prokázaný, že mluví pravdu. Další věc, co žádám, tak upravit přepis z minulého jednání, protože jak jsem začal vedu toho soud dneska, tak kde jaká blbost, že tamhle někdo byl napomenut, tam někdo byl vyloučen ze soudní stíně, všechno tam je, všechno do písmene. Ale to, že pan Flegr tady stál, když na něj tady paní státní zástupně brutálně tlačila a psychicky opravdu ho tady ničila, a ten pán tady stál dopřený, klepal se, úplně fakt byl před zhroucením a říkal, prosím vás, nechte moji rodinu na pokoji. To tam chybí, takže zajímá mě proč a žádám, aby to tam bylo doplněné. Ať je to teda všechno 100%. Jo? Ať je to spravedlivý, pravdivý. Předtím měla požádat písemně o opravu protokolace. No, proč to píš sami, ano. A další věc, tady státní zástupkyně vyžadovala výslech Flegrovy rodiny a výslech znova Flegra. Takže já si myslím, že dokazování nemůže být bezbřehé. Jo? U obou skutků soud provedl celý soubor důkazů, které tvořily propojený a logický celek, navzájem se doplňovaly a jsou postačující k závěru o tom, že skutky se nestaly tak, jak se pan Kubek ale obšlejně to si nechte na závěrečnou řeč, pak až budete hovořit. Ano, ještě jsme skončili dokazování. Já jenom říkám, že to, co navrhuje paní, tak je nedůvodný a myslím si, že teda dokazování nemůžou být bezbřehé. Stejně jako si myslí soud Prahy 5. Takže pokud... Teď se ukáže, jestli tady máme dvojí metr, anebo jestli teda... Ano, ale mluvíte ke mně na kolik. Já jsem teď mluvil o veřejnosti. Ať to všichni vědí. Čiřte to dál. Ať to ví co nejvíc lidí. To je všechno. Děkuju. Posaďte se, pane občelvaný. Připojit k tomu, aby byla doplněna protokolace o té části jednání k nalezu hlavního líčení, kdy bylo zjevné, že pan poškozený Flegr se skutečně roztřásl a pojal velkou obavu z toho, že by měl být slyšený členem jeho rodiny. Jenom upozorňuji, obě strany nebylo požádáno o doslovný přepis. No. Soud nemá povinnost vykonávat doslovný přepis, pokud na začátku nebylo hlavního líčení o to požádáno. Já jenom žádám, aby to bylo doplněno. Já jenom jako upozorňuji obě strany, ano? Protože pro mě je to rovněž podstatný moment, který dle mého názoru prokazuje to, co... Tak si dejte žádost taky písemně, když to bude dělat obhájkyně. Tak, vyhlášeno usnesení. Já jsem se ještě chtěla zeptat, předsedkyně, zda budou tady čteny další listinné materiály, které jsme doložili po podání obžaloby, to znamená úřední záznamy, z nich je zjevné, že pan obžalovaný Tušl používal telefonní číslo, z kterého bylo voláno na záznamník pana doktora Kupka. To provedeme, když tak při dalším dokazování, protože pan obžalovaný Čermák na mě tady požadovali přestávku, že se potřebují napít. Takže vyhlášeno usnesení, já to hlavní líčení tedy než odročím, jelikož budou dovolený, tak já vás rovnou požádám obhájce, aby se podívali, aby jsme teda doladili ten termín. Nebudeme nic dělat, já řídím jednání, jestli jste se nevšim. Takže 26.7. Ani státní zástupky nemáte dovolenou, podívejte se. Pane obhájce, takže je to na vás ještě. Samozřejmě můžete zajistit substituci, ale chci být vám vstříc všem. Já nemůžu, já jdu na dovolenou. Ne, dělám si srandu. Nebudeme žertovat, že pane obžalovaný? Já jsem si tady žertovat celou dobu.
Takže co, pane obžalovaný? Kolik, 9? Ještě jsem neříkala, jo? Uvidíme se. Pane obhájce, můžeme? Víte to dost dobře, že budete muset zajistit substituci. Můžeme. Takže vyhlášeno usnesení. Hlavní líčení se odročuje tedy za účelem výslechu znalkyně, doplnění dalšího dokazování a vyžádání spisu nebo zdejší soubude ve vztahu k souhrnnosti k různým trestům obžalovaných na 26.7.2023. V 9 hodin do jednací síně je číslo 4.320, což přítomní berou na vědomí a dostaví se bez obeslání. Paní předsedkyně žádala o větší jednací síň, aby se tam vešla veřejnost. Právo veřejnosti na účast je základní právo obviněného. Je to i v listině základních práv a svobod o mezinárodních smlouvách o lidských právech. A proto tedy žádáme, aby byla jednací síň, kam se lidi vejdou. Takže je to zaznamenané na protokolu. Děkuju. Takže opusťte jednací síň a vám všem děkuji za vaši účast a nashledanou. Pojďte si proto, já vám to podám a to není problém. Děkuji vám. Styďte se, soudní justice. Hanba! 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 26. srpna 1789. Domnívající se, že nevědomost, pohrdání nebo zanedbávání lidských práv jsou jedinými příčinami veřejného neštěstí a zkaženosti vlády, rozhodli se vyložit v slavnostním prohlášení tato přirozená, nezcizitelná a nezadatelná práva člověka. Pánové, žádám vás, abyste povstali. Článek první. Lidé se rodí a navždy zůstávají volní a rovní ve svých základních právech. Společenské rozdíly tudíž mohou sloužit pouze veřejnému blahu. A tato práva jsou svoboda, vlastnictví, bezpečnost a odpor proti útlaku. Národ je jediným zdrojem vší svrchovanosti. Politická svoboda spočívá v právu činit vše, co neškodí druhému. V tom, co není zakázáno zákonem, nesmí být nikomu bráněno. Zákon je vyjádřením všeobecné vůle. A všichni lidé jsou si před ním rovni. Mají stejný přístup ke všem hodnostem, úřadům a zaměstnání. Nikdo nemůže být obžalován, zatčen nebo uvržen do vězení, kromě v případech výslovně určených zákonů. Každý člověk je pokládán za nevinného, dokud nebyl usvědčen. Nikdo nesmí být stíhán ani pronásledován pro své názory. Ani pro své názory náboženské. Svobodné sdílení myšlenek a názorů je jedním z nejdrahocennějších práv člověka.
občan může svobodně mluvit, psát a tisknout. Za předpokladu, že je zodpovědný za zneužití této svobody v případech určených zákonem. Veřejná moc je nezbytně nutná k zabezpečení práv člověka a občana. Tato moc je zřízena ve prospěch a blaho společnosti. Vlastnické právo je nedotknutelné a posvátné. Nikdo ho nemůže být zbaven, vyjma v případech nesporného veřejného zájmu, v zákoně uvedeného, a to pod podmínkou spravedlivého odškodnění předem.